Vánoční stromek. Stromy zdobily v době slunovratu kolem svých sídel již Keltové a zeleň si také nosili do svých obydlí. Podobně si počínaly i germánské a slovanské kmeny. Naši předkové si krášlili světnice zelenými větvemi nebo vrcholky jedlí. Ozdobili červenými jablíčky, sušeným ovocem nebo také perníčky. Stromek se zavěšoval někdy špičkou dolů, ale vánoční strom, jak ho známe dnes, byl podle záznamu v kronice poprvé ustrojen roku 1570 v německých Brémách. Cechovní mistři tu ve své budově ozdobili vysokou jedli sladkostmi, ovocem a papírovými ozdobami. A k nazdobenému stromku pak přivedli své děti. Vánoční stromek pronikal do domácností pozvolna a evropským zvykem se stal teprve v 19. století. Bylo to i proto, že katolická církev měla k vánočnímu stromu nejprve výhrady. Nahlížela na něj jako na nekřesťanskou tradici. Avšak časem, koncem 18. století, tento zvyk přijala a stromky se začaly stavit i v kostelech spolu s betlémy. Po začlenění vánočního stromku do své obřadnosti přišla církev i s výkladem jeho symboliky. Ve vánočním stromku byl shledán ohlas rajského stromu, z něhož Eva utrhla jablko poznání. Zavěšená jablíčka a ozdoby pak měly připomínat ono jablko a řetězy zas hada, který Evu k jeho utržení navedl. Stálo ze zeleně jehličnanů se vykládala jako symbol věčného života příslíbení křesťanům Ježíšem. V osvětlení stromku byl spatřován křesťanský symbol světla a hvězda umístěná na vrcholu zastupovala hvězdu betlémskou. V Čechách se jako první vánoční stromek uvádí ten, který v roce 1812 uchystal doma pro své přátelé ředitel Stavovského divadla v Praze Karel Liebig. Kromě betlému byly pod ozdobeným smrčkem i dárky pro hosty. Pan ředitel dostal oplátkou dárek, který ho jistě velmi potěšil. Přátelé ho vykoupili z dluhů. 30 let poté se vánoční stromky poprvé objevily v prodeji na pražských trzích. Ale nebyly právě laciné a tak si je mohly dopřát jen zámožné rodiny. Do konce 19. století se rozšířilo zdobení vánočního stromku i na venkov a získalo větší popularitu než dosud hlavní symbol Vánoc jesličky. Možná i proto, že mohl připomínat radostné letní máje. Ozdobený stromeček se nechával v domácnostech do Tří králů nebo až do Hromnic, stejně jako betlém.